Já si že dneska jim oblouky půjdou. Já bych si jednu rozpěval na odpoledne. Lenko! Počkej na mě, ne! Nečekej, ujížděj! Tohle bude asi první spát. No tohle to bude hustý, čekám na to nekejde. Mohl bych poplatit? No, bych poplatit. A za mírný poplatek, ale, Matěj. Ty budeš mi nechat tam. Nech si zapěš, že to je. Vy, já máš teda řadu. Jsi čočce? Nebyla tam. Malý odráz. Ale jo. No jistě. Víš, že to bude lepší. Jedeš tam co? Ale jsem přijel. Ty jsi přijel, vás lepší. Já. Jsi si povodáčil. Umíj. Lenko, bacha. Pavel, Pavel. Já si tohle, že tohle já neumím. Takhle já jsem neskáčil. Povod, čeho jsem třeba. Já ty skočím to v prdeli, takhle. Když se otáčím. 90 stupňů. Přesně tohle to vždycky udělám. A neotočím to, kdyby se to zvládl. To je asi jako já. Bratr jede, nevím jak na to. To jsem říkal, že půjdu do 3-6. Brzdí tě, brzdí až tady dál, jo? Jo, jo. Já jsem si viděl lano, ty vole, z lanovky. Máš se z toho jednou vyháklo. Ty to staví. Thank you.
skoro bylo, ale platí. Hrát jsem si neomaleně. Zkusím to ze špatný na dobro. Skákat. Nemrzdi! Já se neotočím na tu. Já musím skákat po zádech. Na čtvrtě. Otočka! Šup! Jsi tam? Nespat, škoda. Nespat. Jaký komentář závěrečný? Publika! Jak se cítíš, Eldo? Výborně. Já jsem tak šťastný! To byl jumpík, co? Dobrý. Ale ještě tohle to podržíš. Ale jde nahoru. Ber to, vole. Nesajete to, vole. Vypadá, šifonce obouvá. Už mu.
Už to! Hop! No ty vole, šimfy a znova! Drštička! Věta, šimfy a znova!